Ty máš fousy. Nemám fousy. Máš fousy. Nemám fousy. Máš. Nemám. Máš. A ty máš bílý nechty. Nemám bílý nechty. Ne? Nemám bílý nechty. Ano, máš bílý nechty. Ne, já nemám bílý nechty. Ano, máš bílý nechty. Ne, já nemám bílý nechty. Ano, máš bílý nechty. Ne, já nemám bílý nechty. Ano, máš bílý nechty. Ne, já nemám bílý nechty. Ano, máš? Ne, já nemám bílý nechty. Máš bílý nechty. Ne, já nemám bílý nechty. A ty máš černý tričko. Já mám černý tričko. No, ty máš černý tričko. Já mám černý tričko. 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 Černý tričko. Máš tepláky? Nemám tepláky. Ano, ty máš tepláky? Ne, já nemám tepláky. Máš tepláky? Já.